Roztroušená skleróza je zánětlivé onemocnění obalů nervů. Postihuje převážně ženy, a to už ve velmi mladém věku, často po třicítce. Vyřčení diagnózy znamená vědomí stálého zhoršování stavu a postupné zmenšování schopnosti koordinovat pohyby. Každý nerv v těle je obalen bílkovinou a tukovou pochvou. Obalem. A tyto obaly ten nerv chrání. A ten zánět, který probíhá při roztroušené skleróze, tak vlastně se týká těchto obalů, které se vlastně rozpouštějí. Takový nerv je pak vystaven všem nepříznivým vlivům okolního prostředí. Začíná špatně fungovat a objevují se motorické potíže. Typicky pacient začne zakopávat třeba. To je velmi nenápadný příznak. Občas zakopne. Jo? To znamená, že mu přestává fungovat jeden nerv, který ovládá to, že ta šlapka, prostě ta noha se špatně zvedne. Jo? Ovládá zvednutí té šlapky. A přibývají další příznaky. Brnění, svalová slabost. Každý ví, roztroušená skleróza je přeci nevylečitelná nemoc, a která nekončí dobře, která jde vždycky dolů, vždycky prostě mi bude odcházet a odcházet víc síly a prostě budu na tom hůř a hůř. Bála jsem se invalidního vozíku. Bála jsem se, že přestanu chodit. Měla jsem ošklivý představy, že ten vozík už je doma a teď kam ho budeme dávat a kde bude stát. A proč by vlastně někde stál, když já na něm vlastně pořád budu. Rozumíte? Bylo to hrozně ošklivý. Pro všechny pacienty s touto nemocí má dnes ale paní Dana Kazdová ohromující novinu. Když to nevzdáte a pustíte se do boje, můžete zvítězit i nad roztroušenou sklerózou. Měla jsem roztroušenou sklerózu a když už jsem šla po městě a jdete a padnete a zase padnete a je to nepříjemný. Opravdu horšilo se to dost, tak můj muž, skvělý muž, mám asi toho nejlepšího muže, ten řekl, něco musí být, musíme vyzkoušet všechno, aby jsme to zastavili, nějak se to musí zastavit. Byla opravdu téměř invalidní a ten stav se zhoršoval navzdory intenzivní neurologické klasické léčbě, což byly hormony a určité léky ovlivňující imunitu, ale chemické léky. Musím teda jaksi podotknout a zdůraznit, že ten první krok ke svému vyléčení udělala ona sama. A ten je vždycky nutný. Když někdo se pro něco rozhodne, tak celý vesmír mu fandí. Pokud je to správná věc, tak to je. A paní Kazdová se rozhodla. Přišla k vám a vy jste nasadil jakou léčbu? No tak především jsem začal ustupovat z té zavedené léčby, protože tato léčba z mého pohledu byla kontraproduktivní. Protože hormonální léky, syntetické hormony, vlastně brání v uzdravení. Ty jenom zakonzervovávají určitý stav. To znamená, já jsem i tuto pacientku musel zaprvé těchto chemikálí zbavit, vyčistit její vnitřní prostředí, aby se stala vůbec léčitelnou. Jo. A zároveň už jsem začal pomalu nasazovat informační léky. To znamená léky, které mají svoji inteligenci a komunikují s naší imunitou, s tím softwarem naším. My jsme vlastně biokomputer z hlediska IT. Jo. A ten musí mít samozřejmě správné informace, aby dobře fungoval. Moje diagnostika je pulzová. Navíc ještě. To znamená, já se orientuju v energiích. Orgánových energiích. Měřím kvalitu energií všech orgánů důležitých. A taky měřím živlové energie v člověku. To je zase ajurvédský systém. V první řadě jsem jí dal léky, které ovlivňují přímo nervový systém. Jsou to léky homeopatické, fosforus, plumbum metallicum, to znamená, jsou to v podstatě prvky. K těmto informačním lékům jsem přidával léky energetické, zejména čínskou houbu junzi. Tu jsem si vlastně ještě večer vzala, šla jsem se osprchovat a já jsem vlastně nebyla, to jsem zapomněla říct, já jsem nebyla schopná se ani postavit třeba na jednu nohu, protože moje stabilita ta nebyla, vůbec nebyla. Nemohla jsem stát na jedné noze, no a teďko jsem vylejzala ze sprchy, oblíkám si pyžamo a já jsem stála na jedné noze, já jsem stála na druhé noze a říkala jsem si, co? Co to má znamenat? Najednou jsem si říkala, bože, ty léky, že by to byly ty léky. A okamžitě jsem vzala telefon a volala jsem panu doktorovi. A pan doktor
Já říkám, pane doktore, prosím vás, je možné, aby ty léky už působily. Já jsem teď vylezla ze sprchy a já jsem stála na jedné noze a já jsem to dřív neudělala. A pan doktor tak klidně povídá, ale to jste vy. To nejsou léky, ty ještě nepůsobí. To jste vy. Sebelepší lékař, léčitel, kdyby se postavil na hlavu, tak nemůže dovést svého klienta k uzdravení, pokud sám ten klient pro to něco neudělá. Musíte věřit sama sobě, že to dokážete a pak to je všechno strašně snáš, jde to. A jde to, hlavně to jde. Musíte chtít. Věřit si a chtít. V posledních měsících se pacientka začala léčit rovněž pomocí autopatie. Metody nikoli nové, je stará tisíce let, ale u nás zatím málo známá. Používali v Indii dávno, jsou o tom určité doklady, vykopávky a tak, svědčí o tom. Ale před x lety byla znovu objevena a u nás se začíná také praktikovat. Autopatie nikdy neselže, protože autopatický lék si vyrábí ten člověk nemocný z vlastního materiálu. Buď to se to může dělat ze sliny, ale v případě závažnějších onemocnění, které se týkají třeba nervové soustavy, tak se to raději dělá z dechu. Protože slina je hrubohmotný materiál a dech je jemnohmotný materiál. Prakticky dá se trošku čisté vody do tohoto prostoru, do této kuličky a ten člověk to takhle vezme do pusy a profoukne to. Zhluboka se nadechne a učiní tam hluboký, pomalý takový ten jogistický výdech. Jo? Aby tato voda bublala jemně. A ten dech projde tou vodou, ta voda, pokud je skutečně čistá, má tu schopnost, že do svých atomů zavezme informaci toho dechu. A potom se prolévá čistá voda. A tím, jak ta voda tady protéká, tím se vytváří tady takový vír a to je vlastně homeopatická potenciace informace původní. Tady potom zbyde taková loužička, když to proteče všechno a to je ten homeopatický neboli autopatický lék. Ten je nesmírně nabitý jemnými informacemi, které jsou naprosto specifické pro každého člověka. Nejlépe působí, když se natře na toto místo, zde. Tady je takzvané třetí oko, neboli šestá čakra. A přes toto místo nejlépe proudí do centra životní síly jemnohmotné informace. To je zkušenost. Co zbývá ještě dodat? Že paní Kazdová, stejně tak jako všichni nemocní roztroušenou sklerózou, chodí na pravidelné kontroly do nemocnice. Pomocí magnetické rezonance lékaři zjišťují, jak poškození mozku pokročilo. Vydala se tedy na plánovanou kontrolu. Děsně mi bušilo srdce a paní doktorka povídá, no dá se říct, že vlastně od té doby, co jsme dělali naposledy magnetickou rezonanci, tak se stav nezměnil, ba naopak se zlepšil. A já myslela, že vyskočím radostí snad, prostě měla jsem děsnou radost a paní doktorka, já říkám, paní doktorka, je možný, aby se vlastně, aby se to zlepšilo u roztroušený sklerozy? A paní doktorka chvíli mlčela a povídá, no, je vidět, že na vás dobře působí léky. Ale já v té době nebral už ani jeden. V životě bývalé nemocné se změnilo úplně všechno. Po 12 letech neustále se zhoršující choroby je zdravá. A tato proměna se udála během pouhého roku a půl. Neběžím úplně, ale já už se rozběhnu. Já už to dokážu. Jo? Takový ty rychlejší pohyby, dělat otočky a nespadnout, dokážu. Rozumíte, já vím, že to jsou takové maličkosti. Já, normální člověk to bere jako, co ta holka povídá, teď je to běžná věc, kterou normálně děláme. Já vyjdu schody a nemusím se držet žádného zábradlí, nepotřebuji ničí ruku. Já ji vyjdu. Teď to bude znít asi střeštěně hloupě, ale já jsem asi někde strašně vysoko, já vím, jsem malá, ale jsem hrozně vysoko, jsem strašně vysoko a je mi hrozně dobře. Jsem klidná, jsem v pohodě.